Tak toto jsou dopisy od českých občanů, které mi přišly za poslední 3 týdny a dostávám je už 20 let. A toto je hromada legislativních návrhů Evropského parlamentu, která je připravená pro tento měsíc. A já se snažím rozumné návrhy z této hromady dostat do této hromady. A daří se mi, že Česká republika není Evropskou unií přehlížena. Například můj návrh na to, aby všichni uživatelé internetu měli přístup ke všem elektronickým službám v celé Evropské unii, vedl k tomu, že i v České republice máme dnes konečně přístup k iTunes. Ale platí to i obráceně. Analyzuji mezinárodní dohody a když jsem zjistila, že dohoda ACTA může významně narušit občanské svobody, tak jsem varovala zákonodárce, ale i veřejnost. A po 2 letech práce mám podporu všech. A jsem přesvědčená, že se nám podaří zabránit tomu, aby nám někdo na hranicích kontroloval elektronické záznamy. Mimochodem, tak jako před rokem 89, už se nám někdo v osobních věcech vrtat nebude na hranicích. Ale pokud si svůj počítač nebo mobil někde zapomenete,